obci Chlebičov se nesla druhá adventní neděle ve slavnostním i hudebním duchu. Slavíme dnes druhou adventní neděli a naše pozvání přijal Martin Chodur se svým hudebním doprovodem, a to pianistou a flétnistkou. Starostka uvítala hosty v hledišti a předala mikrofon i jeviště hostům. Padá noční tmou a zní už lehce hlasem Vánoc, sním každá. Oblíbený zpěvák Martin Chodur přijel za svými příznivci s bohatým programem, plným známých písní. Dneska jsme si připravili pro posluchače takový hudební pořad, který se jmenuje Pocta velkým hlasům, ale ve vánoční tématice, protože Poctu velkým hlasům hrajeme i v nevánočním období, takže jsme ji trochu upravili a zazní písně, kterou proslavili právě v období Vánoc velké hlasy historie české, slovenské populární hudby, ale i světové hudby. Takže doufáme, že naladíme posluchače na tu správnou notu a Vánoce se nezadržitelně blíží. Snad si vzácnější než víno, chvála na tvému klínu. Sálem se nesí skladby, které posluchači znají v podání mnoha, nejen českých interpretů. S každou písní se hosté ponořili do poslechu i vlastních vzpomínek na zpěváky, jejichž hity právě zněly. Písně byly tematicky laděné a také hudební doprovod společně navodil atmosféru blížících se vánočních svátků. Dnes jsme zapálili druhou svíčku na adventním věnci a ta nese název jméno Mír. A my si v této době více než kdykoliv jindy uvědomujeme, jak je významný a důležitý, stejně jako ostatní hodnoty, které symbolizují ostatní svíce na adventním věnci. A to naděje, láska, přátelství. Všem bych ráda popřála, aby ti, co tyto hodnoty už mají a našli, aby je nikdy nestratili, a ti, kteří teprve hledají, aby je brzy našli a uspěli. A krásný zbytek adventu a už teď přeji nádherné Vánoce všem. Z Chlebičova Radana Doležilová.